Ahoj všem. Kdybyste se mě zeptali na můj nejoblíbenější příběh ze Starého zákona, který ve mně v poslední době hodně rezonuje, byl by to určitě příběh o Nehemiášovi. To je člověk, který sloužil na dvoře perského krále, a to i v době, kdy se židé vraceli ze zajetí z Babylona. A tyhle židé se vracejí zpátky domů a je jejich překvapení, k jejich hrůze, to jejich milované město Jeruzalém je celé v troskách, je celé, je celé zdemolované. A Nehemiáš se tuhletu zprávu dozví, tuhletu skutečnost, a prosí Boha, aby mu poradil, nebo aby mu řekl, co má dělat dál. A Bůh vnese do Nehemiášova srdce neklid. A není to ale taková ta lehká nervozita, ale je to neklid s velkým N, který nedá Nehemiášovi spát. A tak se se svolením krále vydá do své původní domoviny, aby, se, aby dal ty věci do pořádku. Motivuje lidi, zmobilizuje k tomu, aby s námi spolupracovali a společně pak obnovují hradby toho města. Jenomže některým lidem z města se to z nějakého důvodu nelíbí a tak přemýšlí, jak by to Nehemiášovi překazili. A tak se rozhodnou, že na něho uspořádají takovou malou léčku. A tak za ním jdou s takovou laskovou prozbou, aby jim to všechno vysvětlil, co vlastně dělá s těmi lidmi, proč má chuť e, začít stavět hradby. A Nehemiáš jim odpoví jednou nebo dvěma větami, které se snažím e, pro sebe často opakovat. Řekne jim, pracuju na velikém díle, nemohu se uvolnit. Jak to máte s neklidem? Jak to máte se svými kritiky a spochybňovači? s těmi, kteří se snaží napadnout to, co věříte, že jste dostali od Boha. V dnešním světě je totiž toho spousta, co je nutné změnit. Neklid je důležitý, pro tohle je neklid důležitý. Pokud vidíme nějakou nespravedlnost, pokud vidíme něco, co by se ve společnosti mělo nějakým způsobem posunout, změnit, tak je to velmi dobré, že se najdou odvážlivci a lidé, kteří tenhle ten směr naberou a seberou tu odvahu a věci začnou posouvat dále. Takže pokud i vy cítíte takový neklid, tak rozhodně následujte. Nebojte se velkých výzev, nebojte se nějakých velkých proher, protože Bůh bude s vámi. A kdyby náhodou během té vaší cesty nebo toho, pro co se rozhodnete, přijde někdo a začne se ptát a dotazovat na to, co děláte, a že byste to nějakým způsobem chtěli vysvětlit, tak pořádně si to rozmyslete. Já neříkám, vůbec netvrdím, že byste o svoji vizi neměli s ostatními diskutovat, ale někdy je ta komunikace až příliš. Někdy se stane to, že z těch velkých činů se stanou pouze řeči a status quo zůstane neměný, což mnoha lidem nějakým způsobem může vyhovovat. Vím, že dneska je moderní, abychom komunikovali, abychom se neustále o něčem bavili, abychom sami sebe vysvětlovali. Ale někdy tohleto vysvětlování musí prostě skončit. My totiž nejsme na tomhle světě proto, abychom se všemi byli zajedno a propluli životem, aniž by se cokoliv změnilo. Jsme na tomhle světě právě proto, aby se věci změnily. A někdy i přes odpor druhých lidí. Někdy to prostě stojí pár šramů navíc. Takže pokud jste přesvědčeni o tom, že nějaká cesta je správná, tak se na ní vydejte a běžte po ní, bez ohledu na zpětnou vazbu lidí okolo vás. Dešte se cíle, který máte a neklid přijde v motor, který překoná veškeré nástrahy. Takže vás chci vyzvat k tomu, abyste následovali svůj neklid a neposlouchali své kritiky.